Dobrý večer. Dobrý večer, já vás vítám, pane poslanče, u nás po čase zase ve Svobodném rádiu. A doufám, že se tento pořad, který je nutný udělat, že se nám podaří společně. Proč jsme se domlouvali, nebo proč se vás oslovil? V poslední době se na Facebooku rozvířil problém s vaším bývalým členem, panem Kamilem Papežíkem, který, aspoň co mám informace od předsedy vašeho hnutí Tomia Okamury, tak ten dokonce na nějakém sjezdu v Brně na vás volal policii a nakonec dal ke nejvyššímu správnímu soudu žalobu, v níž požaduje zrušení pro nedemokratičnost celého SPD, tak protože vy jste předseda, mám dojem, že se nemýlím, že jste předseda Jihomoravského kraje SPD. Ano. Mohl byste to trochu vysvětlit posluchačům, o co tady vlastně šlo a celý ten problém, protože to jsou řeči sem tam a jsou tady různé lži okolo toho a všechno možné, tak s kým jiným bych si o tom měl povídat než s vámi. Takže prosím. Takže ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům Svobodného rádia. A já bych to nazval bouří ve sklenici vody. A ono, myslím si, že tyto dětské nemoci asi zažívají všechna politická hnutí nebo i jiné spolky samozřejmě. A my jsme hnutí poměrně mladé, asi tři roky od založení jsme nedávno měli. A dá se říci, že do těch krajských voleb v roce 2016, tak ty problémy v podstatě žádné nebyly, protože ještě nebylo úplně zřejmé, jestli vůbec uspějeme, jestli přesvědčíme voliče o našem programu. A jak se ukázalo v těch krajských volbách, tak jsme část voličů přesvědčili, stali jsme se významnou politickou silou v České republice. No a samozřejmě to probudilo v některých ambicioznějších členech různé představy. Dokonce samozřejmě se stalo to, že k nám začali proudit i lidé, kteří teda do té doby váhali, spíš z nějakých prospěchářských důvodů se připojili poté. No a samozřejmě začaly nějaké problémy. A ty problémy se dá říct, že kulminovaly někde na jaře letošního roku, kdy vlastně na schůzi brněnského oblastního klubu zasahovala policie, kterou mimochodem zavolal na své spolustraníky právě pan Papežík. A víme, jak to pak se dál odvíjelo, že i mediálně, to znamená, že nás to poškozovalo tady tyhle ty věci. A předsednictvo pražské si myslím, že se zachovalo velmi správně a naprosto jasně a zřetelně prostě rozpustilo tento klub, pokud nedokáže fungovat demokraticky. A klub se rozpustil, došlo tam i k vyloučení některých členů, kteří měli největší podíl na těch problémech. A ta organizace teď pracuje naprosto bez problémů. Postavili se kandidátky ve většině brněnských částí, kandidátka na magistrát, takže dělá se volební kampaň, pracuje se. A samozřejmě pan Papežík byl mezi těmi problémovými členy, kteří byli podle stanov vyloučení. Takže jemu se to zřejmě nelíbí, chce si užít svých pár minut slávy a snaží se zahlcovat média nějakými, řekl bych, výmysly a nesmysly. Ono obecně i to podání k tomu nejvyššímu správnímu soudu, no podle zákona může takové podání učinit pouze vláda, nebo pokud tak vláda neučiní, tak prezident republiky. Takže ani občan nemůže navrhnout pozastavit činnost nějaké politické strany nebo hnutí, nebo navrhnout vůbec rozpuštění. To vlastně ani není možné. Přesně tak. Já to vím, protože se něco takového stalo a ještě jsme zapomněli na to, že to může taky podat k tomu nejvyššímu právnímu soudu Senát parlamentu České republiky. Tak pane poslanče, teď by osvětlete, proč vlastně pan Papežík volal tu policii, co se tam stalo,
protože tam jsou dohady, lidi tam diskutují na tom, v podstatě to škodí SPD, tak osvětlete, co se tam vlastně stalo v tom Brně, že pan Papežík zavolal tu policii a jak ta policie potom postupovala? Tak pokud máte na mysli tu schůzi v únoru tohoto roku, tak kde pan Papežík zavolal policii, tak samozřejmě policie zjistila, že se tam neděje nic, co by ohrožovalo někoho nebo narušovalo veřejný pořádek, a v zásadě po chvíli po nějakém sepsání jako základního asi protokolu, tak vlastně odjela a vlastně nic se nestalo. A jaký měl důvod na to, aby zavolal policii? To není normální přece. Úplně normální to není. Já bych pravdu řekl, já to úplně nevím. Já jsem nebyl ani tam přítomen, ale co mám zprostředkované informace, tak se tam někteří členové dožadovali informací po vedení tehdejšího vlastního klubu, a pan Papežík byl místopředsedou, tuším, toho vlastního klubu brněnského tehdy. A prostě nějaké informace nechtěli poskytovat, nechtěli se s těmi členy bavit, a prostě takže tam pravděpodobně na sebe mohli nějak křičet nebo něco podobného. Nevím, on místo, aby prostě vedl nějakou demokratickou diskuzi, tak zavolal policii. A to je to, co o tom vím. Jo, policie neshledala nic závadného, takže z toho nebyl ani žádný přestupek, ani žádný přečin, něco podobného. Prostě vůbec nic, zase odjeli. Byla to naprosto zbytečná akce, která nás velmi poškodila, protože samozřejmě byly palcové titulky hned na druhý den a řešilo se to a přitom se nestalo vůbec nic. Takže to je pro nás, aspoň pro mě, to je naprosto nová informace, protože já jsem netušil, že pan Papežík byl místopředsedou toho oblastního sdružení a že se tam hádal s členstvem. Já jsem právě myslel, že to bylo opačně. Takže to na celé to vrhá úplně jiné světlo. No a co bylo potom dál? Dobře, tak to řešila policie, zjistila, že se nic nestalo, odjela. Mně se to stalo už taky jednou, že jsme volali policii, protože tam zase došlo na nás jako na pracovníky rádia k fyzickému útoku, ale to je jiná věc. A taky se psala protokol a ta odjela, v podstatě se z toho nic nedělalo. Tak a jak to potom bylo dál? Takže předsednictvo hnutí tu situaci vyhodnotilo, že není dobrá, že prostě tímhle způsobem nelze pracovat, protože to poškozuje samozřejmě hnutí v celé republice. A oblastní klub, to znamená tu okresní organizaci Brno město, podle stanov předsednictvo rozpustilo. Ano, myslím, že to je článek 4 stanov. Tak, takže v tuto chvíli oblastní organizace jakoby v Brně neexistuje, ale to je jenom organizační složka. Samozřejmě tam členové jsou, pracují, fungují, ale jakoby organizačně spadají přímo pod krajskou organizaci, pod vedení Jihomoravského kraje SPD. To znamená no, takže pod vás. To se stalo jakoby následně asi do týdne po téhle události. Tak a teď pan Papežík tam píše jednu věc, a to, že nebyli na vašem sjezdu, mimo jiné, demokraticky zvoleni zástupci, a to je důvod, proč by měla být SPD pozastavená činnost. Když jste tam na tom sjezdu byl, tak jak to vidíte vy, pane poslanče? No já to vidím jako velký blud. Já jsem to někde četl dokonce, jeho vyjádření i popis té situace, ale ten je naprosto mimo realitu. Funguje to tak, že na sjezd celorepublikový jsou nominováni krajskými konferencemi delegáti, kteří pak hlasují, že rozhodují o těch věcech na tom celorepublikovém sjezdu. Ostatně tak, jak je to prakticky ve všech politických hnutích a stranách, standardně. A těch krajských konferencích se zúčastňují členové z toho daného kraje, a pokud jich je více než 50, tak zase podle nějakého klíče, které stanoví předsednictvo, tak jsou na tu krajskou konferenci nominováni delegáti, standardně. A to samozřejmě někteří jako spochybňují, napadají,
že prostě chtějí být všichni na té konferenci, ale prostě to vždycky technicky nejde, vždycky se to prostě musí nějakým klíčem, jo, není možné udělat sjezd všech členů, kde několik tisíc členů, jako to bychom museli pronajímat stadion a bylo by to k ničemu, tam bychom se k ničemu nedobrali, trvalo by to 14 dní, tak pásku, to prostě není možné. Takže ten systém delegátů je naprosto standardním demokratickým procesem v rámci těch politických stran hnutí a někteří jako papeží prostě s tím mají problém a napadají tenhle způsob. Ale to je přeci problém, nebo problém praxe, která je běžná naprosto ve všech politických stranách a hnutích, protože já nedávno jsem tady měl poslance bývalého, dnes už poslance za ANO a ten o tom hovořil taky, že i když se scházelo ANO na voleb, takže se volili delegáti, tak co se to panu papežíkovi na tom nelíbí? Nevíte? No tak on byl problém, že za tu jeho činnost, kterou vlastně proti SPD dělal, tak byl vyloučen. Takže on byl problém, že on vlastně v době, kdy ta konference krajská, což bylo někdy koncem června, proběhla Břeclavi, tak on vlastně v té době už nebyl ani členem hnutí, byl systém vyloučený. To znamená, on vůbec neměl jako nárok, jak si se účastnit takovéto konference. No, tam to samozřejmě bylo úplně zcela mimo mísu. Samozřejmě. Další otázka, která mě teď napadá, pan papežík byl na krajské kandidáce a byl z ní vyškrtnut. Je to tak, nebo se mýlím? Nebyl. Vůbec nebyl na kandidáce? Ne. Na žádné kandidáce SPD jméno pana papežíka nefigurovalo? Ne, co mě paměť sahá, tak se domnívám, že ne. Další věc tam je, já jsem na Facebooku s panem papežíkem komunikoval, protože on urážel a napadal SPD, tak jsem se ho ptal, protože jsem se dozvěděl o tom, že na něj byly nějaké exekuce a já jsem tam uváděl, že žádná politická strana by si nenominovala eventuálně do vedení třeba obvodního oddělení nebo já nevím, městské organizace člověka, který má finanční problémy. Vemte si jenom kdysi, já nevím, pamětníci si budou pamatovat jméno poslance za ODS, pana Kocourka, kterýho se proflákl, že si odklonil 15 milionů korun, no a v ODS také skončil. Takže probíralo se tam i, nebo tato informace, on mi dokonce potvrdil, a mám to tady uložené na tom Facebooku v té diskuzi, ano, že byl na něj exekuce, že na sebe vyhlásil insolvenci, bankrot a že chodí do práce a splácí. A já jsem tam tehdy napsal, že žádná politická strana ani hnutí by si nedala na jakoukoliv kandidátku, ale ani mezi členy člověka, který si nedokáže uspořádat vlastní život. Věděli jste o této skutečnosti, když se rozhodovalo o jeho vyloučení? Tak v té době už ano, z začátku jsme to nevěděli. Ono samozřejmě do exekuce nebo do problému se může dostat opravdu člověk ne tím, že by žil nějakým rozmařeným životem a skutečně může přijít nějaká choroba nebo něco podobného. To se samozřejmě stát může. Je potřeba vždycky tomu přistupovat, řekněme, citlivě. Pravda je, že pan papežík, jak se později ukázal, skutečně prochází osobním bankrotem, což i podle interních regulí lidi v této situaci nemohou za hnutí kandidovat z jednoho prostého důvodu, protože okamžitě politická konkurence by to použila proti nám, jak chcete se starat o veřejné finance, když neuhlídáte vlastní. Přesně a neřešil by se náš program a řešili by se tyhle ty problémy, ten problémový kandidát. Přesně je to tak, protože my tady máme k dispozici z otevřených zdrojů, ale z těch úředních zdrojů o tom, že opravdu tam byla jedna insolvence, ukončená druhá začala, platí. Takže to nejsou žádné pomluvy, to jsou fakta. Tedy vysvětlete mi, pane poslanče, ještě jednu věc. My jsme se na začátku dohodli,
o tom, aspoň já jsem si to vždycky myslel, že podle legislativy to tak je, že na jakékoliv pochybení činnosti politické strany to nemůže dělat občan. Tak vysvětlete mi, jak je možné, že ten, podle slov pana Papežíka, prosím, soud tu jeho žalobu vzal. Ten soud by měl přeci odmítnout. No, takhle. On je vlastně celé téhle situaci velmi pomohla mainstreamová média, která jsou napojena na síly, které úplně si nepřejí, aby takové vlastenecké hnutí jako SPD příliš uspělo republice. Ty důvody asi nemusím dlouze vysvětlovat. A samozřejmě okamžitě ta média psala, že soud přijal návrh na rozpuštění SPD, tam je takovéhle bláboli, palcové titulky, ale ta skutečnost je úplně jiná. V podstatě tomu přípisu, který pan Papežík podal na podatelnu, tak bylo přiděleno číslo jednací a ten senát toho soudu nějakým způsobem zasedne, posoudí a zjistí, že to občan podat nemůže a odmítne to. A to bude konec celého příběhu. A takže to, že to dostalo číslo jednací na podatelně, to dostane každý reklamní leták, který tam přijde. Takže média prostě nafoukla z toho, že už jsme v podstatě téměř rozpuštění, už vlastně ani neexistuje podle některých médií, co jsem tak četl. No přesně tak, já jsem četl v předešlém pořadu, jsem hovořil o tom, že různé spolky a neziskovky píší o tom, že se rozpadá SPD a takové věci, nesmyslné, lživé. A já přitom vím, že naopak SPD sílí, posiluje i mainstreamové agentury na výzkum veřejného mínění, to musí přiznávat. Takže toto je čistě jenom snaha o poškození dobrého jména SPD a o jakousi pomstu, že byl vyloučen. Já to tak vidím a samozřejmě využívá přízně těch mainstreamových médií některých, jo, tady této pomstě, asi tak bych to skutečně taky nazval. Pane Hančíři, máte povědomí o tom, kolik asi lidí bylo z různých důvodů, především pro porušení stanov z SPD vyloučeno? Já vím o dvou. Tady pan Papežíka, ještě jeden už předtím, před parlamentními volbami. Já takto. Nevím, jestli třeba v letošním roce nebo celkově nedokážu spočítat, ani jako celé republice ten přehled skutečně nemám, to se přiznám, to nejsem schopen říct. Já dokážu dohlédnout v rámci Jihomoravského kraje. Tak aspoň o tom Jihomoravském kraji. A v rámci Jihomoravského kraje to bylo, a především teda spojený s tím problémy v tom Brně, jednoznačně, tak to bylo všeho všudy 6 lidí. Máte povědomí, kolik členů a čekatelů teď v Jihomoravském kraji SPD asi má, abychom si udělali poměr? Tak samozřejmě ti, co jsou jako napsaní, registrovaní, je samozřejmě vyšší číslo než ti, co se aktivně zapojují, ale řekněme, že registrovaných je v tuto chvíli v Jihomoravském kraji asi nějakých 1300 a aktivních je několik stovek těchto lidí. A pět přitom, řekněme tedy zhruba, já nevím, řekněme 2000 lidí a z toho bylo 5 lidí vyloučeno, takže to je malé procento, pravděpodobně proto, že asi nějakým způsobem porušovali stanovy. Tak, další věc by mě velice zajímala a to, jak se hlásí lidé v Jihomoravském kraji, konkrétně se o Brně, hlásí se další zájemci o SPD a nebo přece jenom tato, řekl bych, jak se správně nazval, bouře ve sklenici vody SPD poněkud poškodila, takže ten příliv nových příznivců se zpomalil? Tak rovně si nemyslím, že by se ten příliv zpomalil, to určitě ne. Naopak sleduju
zvýšený zájem lidí, kteří mají silný životní příběh za sebou, kteří něco v životě dokázali, manažeři, ředitelé škol, vysokoškolský pedagog a tak dále. Takže zvýšilo se procento těchto úspěšných lidí, kteří se hlásí do našeho hnutí, více než v minulosti. Tak to je takový zajímavý postřeh, který z toho mám poslední dobou. Další taková otázka týkající se komunálních voleb, protože ty teď hýbají médiemi, protože jsou velice důležité, komunálních a senátních voleb. SPD je jedinou stranou nebo politickým hnutím, které obsadilo svými kandidáty všech, mám dojem, že 27 volebních okrsků. Je to přesně tak. Jste jediný. Jakým způsobem jste se podíleli třeba na Jižní Moravě na výběru kandidátů? Tak Jižní Moravy se týkají pouze dva senátní obvody, kde se teď volí. Tím jedním je Brno město, to znamená Brno střed, myslím Lískovec, Kohoutovice a tam ty strany až do Bosonoch, tento obvod. A pak druhým obvodem je Břeclavsko. A kdo tam za SPD bude kandidovat, ta jména? Tak, co se týče Brna, tak je to pan docent Schmeidler, sociolog, architekt, známý brněnský, který působí na vysokém. A co se týče Břeclavska, tak je to bývalý policista a advokát, pan doktor Novák. Takže díky za informaci, já jsem ta jména neznal. Další taková zajímavá záležitost, jak se stavěla jihomoravská SPD k tomu svinstvu v Brně, hovoříme stále o té Jižní Moravě, tomu té hře Vaše násilí, Naše násilí. Vydali jste nějaké prohlášení jako hnutí politické, protože to pobouřilo veřejné mínění a já se domnívám, že by se k tomu politické strany a hnutí právě protože je před volbami mělo vyjadřovat. Tak jak se to vnímali vy u vás tam? Je to přesně tak, jak říkáte. My jsme samozřejmě od začátku, když se ještě dlouho, nebo mnohem dřív, než se tady tohle z toho odehrávalo, ten festival, když jsme zjistili vlastně, kam ty veřejné prostředky by měly plynout, nějaké prostě slátaniny, tak jsme samozřejmě výrazně protestovali, vydali jsme prohlášení, já osobně jsem kolem toho psal i spoustu článků a potom, když jsem, já jsem i zastupitel Jihomoravského kraje a já jsem přímo navrhl na zastupitelstvu Jihomoravského kraje, které schvalovalo dotaci pro tenhle festival, tak jsem navrhl dotaci neudělit, protože vedení Jihomoravského kraje se zachovalo jako chytrá horákyně. Řeklo mi, teda dotaci dáme v plné výši, ale vy si to teda musíte vyúčtovat tak, aby to jako nebylo na tyto dvě naprosto šílené a urážlivé hry. To mě přišlo jako řešení naprosto nesmyslné, protože i pořadatelé toho festivalu se žádným způsobem nedistancovali od tohohle a prostě přišlo jim to naprosto v pořádku, takže si myslím, že by veřejné peníze by za takovéhle slátaniny prostě neměly být utráceny, to je můj názor. Zajímal by mě ještě váš názor na to, jak se brněnská a jihomoravské SPD staví k té skupině Žít Brno, protože já jsem četl nějaké prohlášení, viděl jsem nějaká videa a je to v naprostém rozporu s tím, o co usiluje SPD, mám teď na mysli migraci. Takže jak se na to dívá jihomoravské SPD? Tak to podle mě je jeden velký omyl, kteří Brňané v minulých volbách udělali, že prostě něco takového zastupitelstva zvolili, protože opravdu od začátku toto hnutí se chová naprosto šíleně. Pan náměstek Holan se nechává někde mrskat v nějaké nevěstnici na Ukrajině a pak se s tím vychloubá nebo jezdí na černou městskou dopravou a samé takovéhle excesy. Prostě to je něco neuvěřitelného, co se děje. Naštěstí si myslím, že Brňané už to pochopili, že už prostě tomu hnutí nikdo nevěří a ve volbách neuspějí.
Na druhé straně toho politického spektra stojí slušní lidé v Brně. Mně osobně přišlo velmi sympatické, že se pokusili o zastavení a narušení toho, jak já říkám, hnusu fialového, vaše násilí. Jak se na ně díváte, na to hnutí? Mám takový dojem, že půjdou do voleb slušní lidé v Brně. Je to tak? Tak já si myslím, že tam politické ambice měly od začátku, to je evidentní, proto ji vlastně udělali ten zásah, že jo, v tom divadle, aby se dostali do médií a podobně. Abych pravdu řekl, já o nich příliš mnoho nevím. Oni na sociálních sítích jsem si všiml, že velmi proti našemu hnutí vystupují, velmi na nás útočí, takže vlastně úplně přesně nevím, co vlastně chtějí. Já jsem si to právě taky všiml, proto se na to ptám. Oni na jedné straně vystoupili velice sympaticky, na druhé straně mají vůči SPD averzi. Nestálo by to za to zjistit to? Tak ono se to asi bude dělat po volbách, nějaké ty koalice, ale je to podivné. Další otázka. SPD kandiduje tedy i v Brně v různých těch čtvrtích. Máte tam obsazené celé Brno, nebo tam někde nemáte kandidátku do komunálních voleb? Tak úplně celé Brno nemáme obsazené, v některých částech kandidátky nemáme. My máme kandidátky především v těch největších brněnských částech, které reprezentují asi 60% obyvatel Brna. A v těch zbývajících menších ty kandidátky jsme nestavěli, protože prostě jsme chtěli nabídnout co nejkvalitnější kandidáty, kde jsme si prostě nebyli třeba jistí, tak jsme raději kandidátku nestavili. Nicméně máme velmi kvalitní kandidátku na magistrát brněnský, takže nás voliči můžou volit vlastně v celém Brně i tam, kde nemáme kandidátku do místní části. Máte samozřejmě volebního lídra, který bude kandidovat na primátora, to je kdo za SPD? Je to pan inženýr Fencel, je to dopravní expert, je to vysokoškolský pedagog, který působí na Báňské univerzitě a specializuje se na dopravu a dopravní stavby. Teď jsme opustili problémy, které tam v tom Brně byly, protože, jak jsme si řekli, tak to pravděpodobně opravdu bude bouře ve sklenici vody a po několika měsících zájmu to zase opadne, až se to nebude řešit. Takže se budeme věnovat trošku těm komunálním a senátním volbám. Pokud vím, tak vedení SPD by bylo rádo, aby uspělo v těch senátních volbách, alespoň v některých volebních obvodech. Jak vidíte šance kandidátů SPD ve srovnání s úrovní těch ostatních stran, a kandidátů, kteří tam budou kandidovat? Tak já si myslím, že se nám podařilo postavit velmi kvalitní kandidáty, velmi zdatné, odborně a tak dále. Takže si myslím, že máme velkou šanci minimálně na druhé kolo v mnoha regionech. Otázkou je, jestli potom se nespojí všichni proti SPD v tom druhém kole, pak samozřejmě je to problematické, ale věřím tomu, že v některých regionech naši kandidáti uspějí. Já tomu taky věřím, některé ty kandidáty jsem tady měl a jsou to opravdu kvalitní lidé, některé budu ještě zvát, takže vidíme, jak se to bude vyvíjet. A otázka moje další směřuje na způsob vedení toho volebního boje. Víte, já taky za SPD, byť nestraník, kandiduju a už jsem zaznamenal osobní útoky proti mé osobě a opravdu nesmyslné a brutální a řekl bych až hnusné. Jakým? A přitom my, teda já nejsem členem SPD, ale ta místní organizace v tom Brandýse Boleslavi, kde kandiduju, tak ta se dohodla, že povede ten volební boj v rámci slušnosti, na této invektivy nebudeme reagovat a budeme se snažit argumentovat věcně
a v podstatě racionálně. Jakým způsobem hodláte vést kandidaturu nebo tu, ne, tu volební kampaň v Jihomoravském kraji, tedy pod vaším vedením, především u těch senátorů, ale i u těch komunálních voleb. Protože se dá očekávat, že proti vám taky vyrukujou tu špínu. Budete na to reagovat, nebo budete, jak to budete dělat? Víte co, ono smyslem právě všech těchto útoků a především živých útoků je právě vyprovokovat, aby někteří tzv. Politický trpaslíci se dostali na vaši úroveň, pokud se s nimi začnete nějak handrkovat nebo přetahovat. Takže smyslem opravdu je vyprovokovat, nic jiného. A myslím si, že to nemá smysl na to nějak reagovat. Já sám často na sociálních sítích, kolikrát vidím útoky na moje osobu, lživé, naprosto vymyšlené, nesmyslné prostě věci, ale to nemá smysl, pokud by člověk se do toho ping-pongu nějakého na sociálních sítích zapojil, tak s tím akorát budu ztrácet čas a energii, kterou můžu věnovat práci poslanské sněmovně pro občany a nemá smysl se tímto příliš zabývat. Takže naše kampaň bude pozitivní, bude kontaktní, protože s tím máme největší zkušenosti, takže naši kandidáti mají petiční stánky nebo i volební stánky ve městech, komunikují s občany. Myslím si, že to je daleko lepší. Já si to myslím taky, protože ono opravdu nemá cenu, aby se člověk pouštil do takových nesmyslných debat s těmi lidmi. A jak jste říkal správně, oni, já tomu říkám pidi strany, oni tyhle ty pidi strany a pidi hnutí, které se teď objevily, tak oni potřebují se dostat do podvědomí lidí, no tak to zkoušejí takovýmhle způsobem. Takže to je velice rozumné, my jsme se na to dohodli taky. Zeptám se ještě na další záležitost. Teď se tady v poslední době, bylo 50. výročí 21. srpna 68 a mainstream a sdělovací prostředky z toho udělali až hysterický, protiruský a řekl bych atak na lidi. Vydalo SPD nějaké prohlášení k 50. výročí okupace Československa vojsky Varšavské smlouvy? Tak ano, samozřejmě předsednictvo vydalo k tomu usnesení. Ono, jak jste to tady nazval, že skutečně mainstreamová média z toho udělali jako úplnou hysterii. Samozřejmě, že to byla hanebnost, která se prostě neměla stát a komunistický Sovětský svaz prostě nás napadl naprosto brutálním způsobem. O tom není sporu. Nicméně třeba jsem někdy zaznamenal ta přirovnání třeba s hitlerovským Německem a podobně, no to si myslím, že už je přece jenom přes čáru. Nacistické Německo skutečně jako nás napadlo s cílem jak to vyhladit Čechy z povrchu země, že jo, myslím jako slovanské národy obecně. Takže to se skutečně nedá srovnat a bez rudé armády bychom Bůh ví, jak tady dopadli v tom středoevropském prostoru. Samozřejmě, ano. Takže já jsem se ptal, jestli jste vydali nějaké prohlášení jako SPD u vás na Jihomoravském kraji. Ne, jako Jihomoravském kraji jsme k tomu nevydávali prohlášení, vydalo předsednictvo hnutí prostřednictvím pana předsedy Okamury. Ano, to já znám. Já jsem se ptal, jestli jste nevydali nějaké svoje vlastní. Ne, vlastní prohlášení jsme k tomu jako kraj nevydávali, protože to nemělo smysl. Já si myslím, že po té diskuzi, kterou jsme na toto téma. A teď to nám vypad. Teď nám pan poslanec vypadl. Slyšíme se? A tam nějak nám to na chvilku asi vypadlo. Na chvilku to vypadlo, tak už je to dobré. Dokončil jste slovo, že nemělo cenu vydávat prohlášení, když to prohlášení k tomu 50. výročí udělalo předsednictvo ústy Tomia Okamury. Vy máte ve sněmovně, jestli se nepletu, v gesci školství, je to tak? No, tak jenom částečně, protože já mám v gesci vysoké školství. Jsem pod výboru pro vědu a vysoké školství.
Zeptám se, ale na školství všeobecně, teď máme začátek školního roku, dneska byly děti poprvé ve školách. Jak se díváte, pane poslanče, na to, že v současné době se na jakémkoliv stupni školy prakticky přestalo vyučovat dějepis, dějiny. O dějinách se jakoby mlčí. Já jsem se bavil s paní učitelkou ze střední školy a ona říká, že mají ty dějiny strašně osekané. Nemyslíte si, že to je záměr, nebo proč tomu tak je? Ty děti dneska, proč o tom hovořím? Byla anketa, kde se středoškoláků ptali na data, co jim říká datum 1918, 1938, 1948, 68 a oni to nevěděli. Takže... Je to smutné. Já to sleduju u své starší dcery, má 17 roků a velmi jsem to vždycky kritizoval, že skutečně za minulého režimu se o určitém období dějin nemluvilo z ideologických důvodů, nebo je velmi, velmi stroze a já mám dneska pocit, že právě i zase z jiných ideologických důvodů se o těch některých dějinách také příliš nemluví. Že skutečně to dokáží zhrnout poměrně zajímavé období našich dějin na půl nebo jednu stránku v učebnici. A nemyslíte si, že to je právě úkol vás, poslanců sněmovny a senátorů, abyste tlačili na ministerstvo školství, aby si něco udělalo, protože občané sami na to nemají sílu? Přesně to samozřejmě děláme. V minulém volebním období, kdy tady vládla Sobotková vláda a paní ministryně Valachová, tak se bohužel do školství prosadilo spousta nedobrých věcí, včetně té inkluze, hodně diskutované. A je samozřejmě také pravda, že ten tlak ideologický je především tlak na výuku v souladu s multikulturalismem a podobnými ideologiemi, tak je tlak i z Bruselu. Takže prostě je potřeba s tím postupně bojovat, ale není to úplně snadné. Snadné to není, to je mně jasné. Zeptám se teď na váš osobní názor, to znamená, to nebude názor SPD, ale váš osobní. Dnes se v médiích objevilo, že prezident Miloš Zeman byl na jedné škole u prvňáčků na Praze 6 a tam je ředitel, zřejmě kamarád starosty Koláře, který je tvrdě protizemanovský a přišli tam rodiče, někteří rodiče těch prvňáčků s takovými trenýrkami červenými a dokonce tam jedna maminka toho prvňáčka vykřikla na prezidenta republiky, táhněte odtud. Tak co vy na to říkáte, na toto jako člověk, který má na starosti školství, pravda vysoké, ale přece jenom školství. Jak je to možné, že vůbec ten ředitel té školy dovolil, aby se něco takového urážejícího, jako je symbol červených trenek, vůči prezidentu republiky tam nosilo? To si neumím představit, jak by to bylo třeba v minulém režimu, co by se stalo, kdyby se něco podobného událo. Jak se na to díváte? Tak ono, obecně ta úcta a pokora obecně se z té společnosti docela vytrácí, bych řekl, a přece jenom Miloš Zeman nereprezentuje Miloše Zemana, ten reprezentuje úřad prezidenta republiky. A jakási úcta k tomuto úřadu by prostě býti měla, byť třeba někdo nemusí souhlasit s konkrétně politickými názory toho prezidenta, ale prostě ten úřad by respektován býti měl. A myslím si, že to právě v té společnosti tady tyto nálady rozmíchávají někteří politici, kteří velice urážlivým způsobem od začátku proti prezidentu republiky vystupují. Já si myslím, že ti občané pouze tady to hulváctví se kopírují. Tak ono opravdu, ta
kulturnost, slušnost se s naší společností vytrácí. Zajímal by mě váš názor na další takovou věc. Teď se dělají nebo se konají ohromné demonstrace v bývalém Karlmarštatu, dnes je to Chemnic, nebo Kamenice, jak se to překládá do češtině. Saská Kamenice, no. Tak ano, Saská Kamenice. Tak naše mainstreamy hovoří o tom, že tam bylo 10 tisíc, 8 tisíc demonstrantů a když se podívám na záběry natočené videa, tak jsem to odhadoval, že tam bylo minimálně 20-30 tisíc lidí. Jak se díváte na to zkreslování, záměrné zkreslování takovýchto událostí a jak se díváte vůbec na ty demonstrace, které jsou proti vraždám těch německých lidí, ale nejenom německých, ale evropských lidí těmi migranty. Jak to vnímáte, pane poslanče? No, já jsem samozřejmě z té politiky imigrační zděšen, která se realizuje v Evropské unii, především v Německu. Ne. Protože tam skutečně byly naprosto porušeny jakékoliv imigrační zákony i evropské, prostě kdy kancléřka Merkelová vědomě vyzvala k porušování těchto zákonů, to znamená, že se prostě do Evropy pustili lidé bez dokladů, bez jakékoliv identifikace, včetně samozřejmě zločinců a podobně. Zkuste vy sám se někde bez pasu nebo občanského průkazu dostat, jo? To se nedostanete příliš daleko, ale prostě tady skutečně došlo k tomu, že se mezi, a samozřejmě určitě tam byli tam uprchlíci, kteří skutečně prchali před válkou a vyžadovali nějakou třeba okamžitou pomoc, dejme tomu, ale často mezi nimi právě byli zločinci, kteří v podstatě se teď projevují a na denním pořádku jsou útoky noží, znásilnění, vraždy tak dále v Německu, to se dá říct, že to je prakticky denně. Což je naprosto katastrofa a prostě ti lidé se naprosto logicky bouří proti této politice. To je s tím potřeba skoncovat. Co říkáte tomu, že zatímco jsme viděli záběry těch migrantů třeba v Berlíně, kde tam ničili zařízení, trhali lavičky a zapalovali auta nebo je převraceli, rozbíjeli policajtům auta, tak když na ně policajti na ten dav těch migrantů přišli, tak ti migranti se do nich pustili a policajti utekli, byli vidět záběry, jak utíkají před nimi. Ale jakmile se konají v Chemnici nebo Chemnicu tyto demonstrace proti tomu násilí páchanému migranty, tak tam policie německá dokonce byla s obrněnými koňmi, obrněnou technikou, vodními děly, slzným plynem a tak dále. Dokážete si, pane poslanče, vysvětlit, proč německá policie takovýmto stejným způsobem nezasahuje proti těm migrantům, když tam ničí, zapalují auta, ale zasahují proti pokojně demonstrujícím místním lidem? Je to naprosto zvrácená multikulturní politika Evropské unie, především současné německé vlády. Jednoznačně. To máte podobné jako v španělské Sejtě, kdy vlastně taky migranti, kteří útočí na pohraničníky nehašený vápněm, kyselinou, kamením a vším možným. A prostě ti pohraničníci, kteří tam hlídají tu hranici, jsou sice po zuby ozbrojení, ale v podstatě můžou na ně maximálně hrozit prstem. Že? To znamená pak samozřejmě oni jakoukoliv úctu nebo respekt z těchto pohraničníků absolutně žádný nemají, že? Tyto migranti. A prostě oni se podobným způsobem, když se pak dostanou sem do Evropy, tak se chovají v tom Německu, protože tam žádný respekt nějakým policii nebo nějakým takovým složkám vůbec není. A naprosto bez jakýkoliv zábran útočí na ty policisty. A protože velmi dobře vědí, že ti policisté se nemůžou bránit, protože kdyby se takový policista náhodou bránil a nedej bože by zranil nebo usmrtil takového migranta, tak by pravděpodobně skončil vězení sám ten policista.
Takhle to dneska v té době vypadá. Bohužel to tak vypadá a váš místopředseda Radim Fiala prohlásil, že se diví, proč právě v tom Španělsku, v té enklávě, v té soutě, ti policajti, když byli napadáni, oni byli napadáni nejenom nehašeným vápnem, ale i kyselinou z akumulátorů a molotovovými koktejly, a to nehovořím o těch extrementech, tak on prohlásil, že to je útok se zbraní v ruce a že nechápe, proč ta policie neopětovala palbu do těch migrantů, kteří vyloženě porušovali ty předpisy, tam zákony, a sklidil za to od pražské havlérky a sluníčkářů neskutečnou kritiku. Já se taky domnívám, že ta policie by se takto měla chovat. Jak to vidíte vy, pane poslanče? Já to vidím podobně jako Radim Fiala, protože to vidíme často na těch různých akcích, na tom řádění těch migrantů po Evropě, ve Francii, že velmi často podobně, kdy skutečně velmi často používají molotovy koktejly a oni prostě tímto způsobem to vrhnou na toho policistu, ten policista hoří jak pochodeň samozřejmě, to je normálně prostě, je to zbraň, jako kdyby utočili čímkoliv, kdyby po něm stříleli, nebo to je přece úplně jedno, a v tu chvíli adekvátně odpovědí střelba, já to vidím naprosto jasně, prostě v tuto chvíli se nedá nic jiného dělat. A vůbec nerozumím tomu, proč ta politika se realizuje tímhle způsobem a tomu, že ti policisté mají potom strach zasáhnout, aby sami se nevystavili, že jo, problému. Je to tak, protože oni mají zřejmě příkaz, že proti migrantům se nezasahuje. Stejně no. Tak, jako jsem dostal teď mail a ptám se na váš názor, že v Německu policie má příkaz nevyšetřovat a neevidovat znásilnění migranty, aby se nezvyšovaly statistiky. Tak co na to říkáte? Je to prostě bláznivá politika multikulturalismu, která prostě se v té Evropské unii realizuje, a dokud budou politici jako Angela Merkelová nebo pan Juncker a Macron a podobně prostě ve vedení, tak se toto dít bude a je to naprosto, naprosto zvrácené. SPD mělo před nějakým časem v plánu a má stále tedy vypsání přijetí zákona o obecném referendu bez omezení, a přitom ale přehodnotilo, a z logiky situace to vyplývá, že správně, přehodnotilo svou snahu o vystoupení z Evropské unie, protože podle slov vašeho předsedy Tomia Okamury v tomto složení sněmovny a senátu nemá šanci projít ten zákon o tom referendu, a tudíž se teď dává velká váha na příští rok květnové volby do Europarlamentu. Kde by měla být takzvaná, když by to všechno dobře dopadlo, napříč celou Evropou těmi národoveckými stranami, já teď budu jmenovat namátkou Matta Salviniho, Kurze, Gerta Wilderse, Marine Le Pen, ale i Viktora Orbána, aby tam byla ta blokační, minimálně blokační třetina. Jak vy vidíte jako člen SPD a poslanec sněmovny, jak vidíte šanci na to, aby tyto strany, včetně SPD samozřejmě, uspěly a mohly ty nesmyslné a fašizující zákony omezující členské státy Evropské unie zablokovat? Jak vidíte tu šanci v těch eurovolbách příští rok v květnu? Tak to. My jsme nezměnili tu snahu. My jsme vždycky usilovali o vypsání referenda o vystoupení Evropské unie, a na tom já se slyšel nějaké takové snahy, že jsme snad u toho ustoupili a že chceme jenom reformovat a dále. Není to pravda. My jsme vždycky prosazovali referendum o vystoupení z Evropské unie. Na tom se nic nemění, my to prosazujeme stále. Pravda je taková, že v současném rozložení českého parlamentu, to znamená, tento zákon o obecném referendu musí schválit obě komory parlamentu, to znamená i poslanecká sněmovna i senát. Máme 22 poslanců v 200členné sněmovně a senátora zatím ani jednoho. To znamená, pravda je, že šance na prosazení našeho zákona o obecném referendu, včetně tomu, že by se mohlo hlasovat o vystoupení Evropské unie, tak ty šance jsou
tak mizivé, že to skutečně jako problém je. Větší šance skutečně je příští rok v květnových volbách do Europarlamentu, kdy jednoznačně v Evropě posilují strany s naším programem, vlastenecké, realistické strany, a myslím si, že právě po těch květnových volbách v příštím roce, tak se Europarlament významným způsobem změní. Myslím si, že blokační třetina nepochybně bude, troufnu si říct, že možná i nadpoloviční většina z těchto stran, které jste tady jmenoval. Já jsem četl dneska nějaký server z Bruselu, kde se vyjádřil ten pisatel, nevím, kdo to psal, vlastně nějaký novinář bruselský, že Evropská rada Evropy a především Evropská komise má z těchto voleb ohromný strach právě proto, že napříč Evropou, Maďarskem počínaje a Francii konče, takže získávají popularitu právě strany, které nechtějí tuto migrační politiku Angely Merkelové a Claude Junckera provozovat a vyhlašují v podstatě jakoby poplach na to, aby ti správní sluníčkáři a socialisté, a dneska se jim říká neomarxisti, tak aby vyvinuli ve svých zemích maximální snahu, aby tyto, jak tam oni říkají, populistické extrémní strany eliminovali. Očekáváte, pane poslanče, že to bude stejně gradovat, jako to graduje před každými volbami, ty útoky na SPD, která patří mezi tyto národovecké strany? Nepochybně. Já si myslím, že už to teď vidíme, už teď ty útoky, které proti SPD jsou, tak ty nejsou primárně jenom kvůli komunálním volbám, které budou na podzim, ale je to příprava na stupňující se ataky vůči našemu hnutí i právě kvůli volbám do Evropského parlamentu, kde určitě budeme stavět kandidátku kvalitní a budeme chtít uspět, protože pravda je, že spousta těch směrnic a nařízení, které i národní parlamenty vlastně potom schvalují, pochází z Bruselu, a protože to unijní právo nebo komunitární právo je nadřazeno tomu právu tady národnímu, tak velmi často musíme, jak se říká, sklopit uši a prostě odsouhlasit i věci, které se nám třeba úplně tady nelíbí, ale nemůžeme s tím nic zvenout. Ještě bych chtěl říct jednu věc, jak jste říkal, že z toho mají stávající strany, které ovládají tu Evropskou unii, strach z nástupu těchto realistických a vlasteneckých hnutí, tak se zvyšuje i tlak na prosazení nebo na rychlé prosazení prostě věcí, které jsou vložně škodlivé nebo kontroverzní, oni si to dobře uvědomují, snaží se protlačit i směrnici, že o zbraní, kde zakáží v podstatě i plynové pistole a další záležitosti přímým nařízením. A to je největší zlo, které se tady zavedlo Lisabonskou smlouvou, že nařízením Evropské komise to je přímo aplikovatelné ve všech státech bez možnosti se k tomu vyjádřit národní parlamenty. Tak třeba jste si všimli, v poslední dobou třeba v květnu bylo prosazeno GDPR, taky neslavně známé, taky přímým nařízením, takže začalo platit v podstatě tím dnem, kdy tam bylo napsáno, a vůbec jako nikoho nezajímá postoj národního parlamentu. Národní parlament se k tomu v podstatě nemohl nějak vyjádřit. A tady tento nástroj nebezpečný začínají tady ti bruselští neomarxisté používat stále častěji, a to je velký nebezpečí. Co by se, pane poslanče, stalo, kdyby ten stát zkrátka řekl, že to jejich nařízení nebude respektovat? Viktor Orbán například prohlásil v otázce migrace, že nikdo ani Evropská komise nebude diktovat Maďarsku, koho si mají do své vlastní země vzít, a kdyby chtěli jim dát ty slibované, oni o to ustoupili, ale tehdy slibované penále 250 tisíc euro za nepřijatého
emigranta, takže by to zkrátka Maďarsko neplatilo, i kdyby to mělo znamenat vystoupení z Evropské nebo vyloučení z Evropské unie. Co kdyby se proti takovému nesmyslnému zákonu, jako zákon o zákazu nebo o odzbrojení, ten náš parlament prohlásil, že tento zákon nebo toto nařízení Evropské komise nebude respektovat u nás právní řád. Co by se stalo? No, tak to je právě ten problém, že jak se tady i v podstatě naznačil, že v té dublinské smlouvě, že v tom Dublinu 4 o té migrační politice, tak oni právě z těchto důvodů si dali pojistku, že tam bude pokuta, že, za odmítného, a aby se to dalo vymáhat a v podstatě by dokázali tímto ekonomiku zlikvidovat. Tam je totiž problém, že nepochybně by to znamenalo uvalení nějakých sankcí ekonomických a pravděpodobně by nám sebrali hlasovací práva v rámci těch evropských orgánů. V Radě Evropy. Ano, v Evropské radě. Rada Evropy je něco jiného. V Evropské radě. A tam bychom prostě přišli o možnost hlasovat a tak dále, ale daleko větší problém by asi byly ty sankce, které by nám pravděpodobně ten Evropský soudní dvůr nakonec udělil a jistě by ty sankce byly drakonické. To je zřejmě problém. Proto by bylo asi v tu chvíli lepší z té Unie úplně vystoupit. Viktor Orbán prohlásil, že to by to zkrátka neplatili. Na druhou stranu polský premiér prohlásil, protože oni tam také odmítají, je to silně katolická země, odmítají migranty, a když bylo pohrozeno Evropskou komisí, že jim může taky vzít hlasovací právo právě v té Evropské radě, tak premiér Morawiecki doufám, že to říkám správně, tak ten prohlásil, no to by ale znamenalo okamžitý odchod Polska z Evropské unie. A oni s tím přestali. Já si myslím, že my bychom měli být také víc trošičku vlastenectví a hrdí a nelíst Evropské komisi a Evropské unii tak do zadku, jako to děláme. Co myslíte? Jednoznačně to tak je. To je samozřejmě ti neomarxisté a bruselští byrokraté zajdou vždycky tak daleko, jak jim ty národní státy samozřejmě povolí. A v minulosti to bylo tak, že my jsme souhlasili v podstatě vždycky se vším. Malinko jsme jako třeba štěkli, ale pak jsme všechno odkývali a to samozřejmě problémy a to se změní. Ale přesto bych považoval za velmi důležité ty evropské volby, které budou příští rok, protože tady je skutečně historická šance změnit ten Evropský parlament a posléze i tu Evropskou komisi tak výrazným způsobem, že se ta Evropská unie má šanci vrátit někde do před Maastrichtem, řekněme do toho počátku 90. let, kdy to skutečně bylo takové více ekonomické sdružení o volném pohybu osob, kapitálu, zboží a tak dále, než se potom z toho stalo vyloženě politické uskupení s prosazováním nějaké své politiky a ideologie. Takže si myslím, že v těchto volbách, které nás čekají, je velká šance tohle něco změnit. Ano, Tomi Okamura, stejně jako Marine Le Pen na sjezdu nebo na tom mítingu tady, jak bylo v Praze, tak prohlásili, že jejich cílem těchto národních vlasteneckých stran je zrušit Evropskou unii v současné podobě, která spíš připomíná superstát s diktátem Bruselu, spíše na ligu suverénních nebo na Unii suverénních národních států, to znamená volný pohyb osob, zboží, peněz, bezcelní zóny, ale nezasahování do zákonodárství a do suverenity a své právnosti jednotlivých zemí. Myslíte si, že by se to dalo tohleto podařit, že by to šlo, aby se to podařilo? Protože by to bylo dobré, si myslím. No, oni právě ty neomarxisté a eurofederalisté moc nechápou, že ta rozmanitost právě těch národních států je to dobré, je to zajímavé v té Evropě. Oni by chtěli unifikovaný superstát, který budou řídit někde z nějakého centra. A ono to samozřejmě, nesmíme zapomínat, že ono to není jenom
ideologie nějakých neomarxistů poblázněných, ale ono to velmi vyhovuje i mocným korporacím ekonomickým. Ano. Protože ono si prolobovat něco u Evropské komise, co platí v 28 státech za ráz pro 500 miliardy lidí a pro 500 miliardy trh, je samozřejmě pro ně mnohem jednoduše efektivnější, než lobovat a eventuálně korumpovat jednotlivé parlamenty v jednotlivých státech. Takže i pro tyto korporace je toto velmi výhodné, proto oni to samozřejmě podporují. Tak pane poslanče, díky za první hodinu. Teď si dáme 15 minut přestávku. Zůstaňte připojeni, já si vás tady stáhnu. A vážení posluchači, vy budete mít moci od 8:45 panu poslanci Hrnčířovi klást otázky na telefon 731 720 756, známé to číslo studia VETA. A my si potom budeme povídat, pokud by nebyly otázky, o dalších tématech. Takže pane poslanče, teď si dáme 15 minut písniček a odpočinku. Ano, děkuji. Je po přestávce, vážení posluchači, a já volám pana poslance Hrnčíře. Slyšíme se, pane poslanče? Slyšíme se ještě jednou. Dobrý večer vám i posluchačům Svobodného rádia. Také vám přeju ještě jednou dobrý večer. A než dáme prostor po vám, vážení posluchači, znova opakuju telefonní číslo 731 720 756. Tak bych měl ještě jednu otázku. Vrátím se k těm útokům na pana prezidenta. Víte, co mě to evokuje? Teď mě k tomu přivedla žena. Evokuje mě k tomu chování henlajnovců před druhou světovou válkou a před Mnichovem, kteří dělali něco podobného. Tak, jako to dneska dělají sluníčkáři, pražská havlérka, jak říká pan Martin Koller. Nepřipadá vám to taky tak? No, tak máte pravdu, že v těch počátcích, než to pak přešlo do ozbrojených útoků, že oni těch najnovci samozřejmě se velmi rychle uchýlili později, že ozbrojeným útokům na četnictvo a další složky, že státní, tak skutečně jako ideologicky to tímhle způsobem bylo, když vlastně najnovci pronikli, že do českého parlamentu tehdy, tak podobným způsobem napadali ty demokratické strany a politiky. To asi trošičku připomínat může, to je pravda. Právě nám to taky tak připadá, protože oni kladli nesmyslné požadavky, tady se je snaha těch stran, oni si říkají demokratický blok, já tomu říkám demagogický blok, zpochybnit výsledky voleb. Můžeme mít tisíckrát, nemusíme mít radost, že se stal prezidentem člověk, kterého nemusím, že jo, teď mluvím obecně, ale výsledky voleb, demokratických voleb jsou jasně daný, stejně tak jako výsledky sněmovních voleb. Takže s tím se oni nechtějí smířit a dělají proto tohleto. A je to přesně tak, že ti největší demokraté, kteří se demokracií stále ohání, tak jejich ochota respektovat vítězství ve volbách politických konkurentů, tak je velmi mizivá u těchto lidí. Přesně. To si všiml také. Přesně tak. Takže teď je tady dotaz SMS-kou. Dobrý den, pane Kapale, zdravím hosta. A chci se ho zeptat, proč odešel z TOP 09 a co říká na hnutí slušní lidé. Děkuji, Renata z Brna. Tak. Já jsem do TOP 09, já jsem byl členem TOP 09 krátce svého času, to je pravda, vysvětlím aj proč, a i proč jsem odešel. Ano, to by nás zajímalo. Tak. V době, kdy nám tady vládli Topolánek s Dalíkem, tak samozřejmě ta situace prostě byla neúnosná, ta korupce byla šílená, která tady fungovala, to si určitě vzpomenete, jak to tady vypadalo, a TOP 09, prostě, která se prezentovala jako zastánce tradičních hodnot, tak se skutečně jevila jako sympatická strana v té době, nicméně, jak se záhy ukázalo, tak se v podstatě jednalo o takové kalouskovo-lidovecké Bčko a po protlačení církevních restitucí, se kterými jsem zásadně nesouhlasil, protože to považuji za parlamentně posvěcenou loupež, tak jsem prostě vystoupil, to už byla poslední kapka. A byl jsem tam jak dlouho? Byl jsem tam
dva a půl roku asi. Jasně, takže... To, že jsem vystoupil po těch restitucích, že jo, před nějakým skoro 6 lety. Kvůli těm restitucím a... To už byla poslední kapka, protože to skutečně se neslučovalo s mým přesvědčením. Teď se vás zeptám trošku impertinentně. Koho jste volil v první přímé volbě prezidenta, jestli se mohu zeptat? No, to je dobrá otázka. Já mám pocit, že jsem tehdy volil pana Fischera, jestli si dobře vzpomínám. A v druhém kole? Protože statistika do druhého... a nejsem si jistě, jestli jsem ve druhém kole byl vůbec volit. Tak další dotaz tady vemu, SMS-kový. Dobrý večer, pánové, chtěl bych se zeptat pana Hrnčíře, jak se stane, že politik změní natolik názor, no to je to seš, že přejde od TOP 09 k SPD. To jsou názorově docela rozdílné strany. Jak k tomu u vás došlo? A stýkáte se s někdejšími kolegy z TOP i v současné době? Zdraví Borek z Brna. Tak to, já si myslím, že jsem názor nezměnil. Já myslím, že právě to TOP 09 se vyvinula úplně jiným směrem, než se snažila prezentovat v té době. Já už jsem tady o tom mluvil, že to mělo prezentovat konzervativní hodnoty a nakonec se v podstatě z toho stala taková sluníčkářská multikulturní strana. Což si myslím, že v tom roce 2010, když to nějak vznikalo, tak to tak zřejmě nebylo. Jo, to si nemyslím, že bych já se úplně změnil, ale myslím, že ta strana se posunula úplně někam jinam. No, samozřejmě, ale v roce 2010 ještě SPD nebylo, takže vy jste byl v podstatě bez nějaké příslušnosti. Nebylo. Co tam ještě bylo za dotaz? Tam byla ještě druhá část. Ale jestli se stýkáte s někdyšími kolegy z TOPky v současné době, třeba v parlamentu? Vůbec ne. Jo, se začínám, to vlastně nestýkám. Prostě je to 6 let, co jsem odešel, takže to už jako, no, to je prostě docela dlouho, takže skutečně tam není s kým bych si nějak mohl rozumět, když to řeknu takto. Řekl to ještě jinak. Střetáváte se ve sněmovně názorově třeba s právě s TOP 09 nebo s TAN, která je jejich Bčko, anebo s ODS? Jak to vypadá v tom parlamentu podle rozdělení názorů těch stran, které tam jsou? Protože vy jste v podstatě paradoxně, SPD je dneska opozice, protože není ve vládní koalici, ale je současně opozice k opozici, tedy k těm stranám ODS, TOP 09 a STAN. Je to tak, jak KDU, ČSL. My se samozřejmě třeba s ODS-kou shodujeme v otázkách, dejme tomu, Evropské unie. Tam máme často názory, že ODS je v podstatě euroskeptická nebo v tomto směru malinko vlastenecká, ale se ve spoustě dalších jiných věcí se nezhodneme. Ještě mám pocit, že se shodujeme, že nechceme přijmout euro, tuším ODS také nechce. Ale jinak s těmi stranami, jako třeba TOP 09, nebo STAN, nebo KDU, ČSL, tak tam už je to obtížnější, protože to jsou strany, které z pravidla prosazují opak toho, co my. Je to tam problém, protože já už jsem to tady o tom hovořil s Tomem Okamurou, když jsem se ho taky ptal a v podstatě SPD je dneska opozice i vůči opozici. Je to výsledky voleb, to tak rozdali karty. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, můj dotaz. Jistá alternativa se vyjadřuje, že existují platby za místa na kandidátkách podle důležitosti od první pozice a dál. Nevím, zda je to myšleno na situaci tam u vás, nebo se jedná o jinou lokalitu. Mohlo by to takto někde probíhat, aniž by se to dostalo až ke špičkám SPD? A to je jedna otázka. Tak jestli byste nám odpověděl, pak položím druhou. No, já jsem samozřejmě zaznamenal takové, já si to můžu říct,
hloupostí, že se platí v SPD za místa na kandidátkách, to je samozřejmě naprostý blud. My jsme před parlamentními volbami v rámci gremia, tak jsme prostě přemýšleli, jakým způsobem, protože jsme chtěli jako členové a kandidáti do sněmovních voleb podpořit hnutí, tak jsme se dohodli, že prostě podpoříme tím nejtransparentnějším možným způsobem, že na transparentní účet, tedy veřejný účet volební, pošleme příspěvky. A dohodli jsme se, že ty příspěvky dobrovolně, tam nebyla žádná jako nějaký nátlak nebo vymahatelnost toho. My jsme se prostě rozhodli, že prostě pošleme ti čelní kandidáti, myslím, první trojky z pravidla jsme se dohodli, že prostě každý pošle nějaký peníze, my jsme se na tom dohodli a že o těchto penězích rozhodneme sami, jak v té volební kampani s nimi naložíme. No, to znamená, že jsme nedělali nějaké tam pokoutné prostě kampaně a pochybné a placení, já nevím, přes bohu koho, prostě jsme normálně transparentně svoje zdaněné peníze poslali na transparentní veřejný účet. A samozřejmě tam ty platby byly vidět a někteří chytráci z toho okamžitě začali dovozovat, že jsou tam nějaké platby za místa na kandidátkách a takové smysly. A ještě podotýkám, že skutečně o těch penězích jsme si sami rozhodli, za co se v té kampani utratit, co se použije, to přijde jako naprosto v pořádku a prostě spíš naopak příklad hodný následování než nějaké kritiky. V podstatě, pokud jste chtěli si zvýhodnit kampaň, tak jste si tu kampaň přes transparentní účet podle nového zákona o financování politických stran zaplatili a použili jste ji na svoji vlastní kampaň. Je to přesně tak a prostě, jo, my jsme se tak dohodli, že ty peníze prostě si tam pošlem, že o to budeme mít lepší kampaň, budeme víc vidět, koupili si za to nějaké, já nevím, tedy potisky tramvají a nějaké prostě billboardy ještě, já nevím, co ještě se tam řešilo. Takové prostě věci, tak aby jsme byli víc vidět a pomohli tomu volebnímu výsledku. No, tam, kde prostě ty kraje třeba se to nedohodli, nebo se dohodli, že prostě budou posílat míně, tak prostě si posílali míně. Já myslím, že to není nic špatného, ale nic protistátního problému. Já jenom musím říci, že já jsem taky na teď sice ne ve sněmovních, ale na komunálních volbách, tak jsem volebním lídrem jako nezávislý nestraník na prvním místě na kandidáce a nikdy mi SPD neřekl, že musím přispět na kampaň a na tyhle ty všechny věci nějakýma penězma. Takže z vlastní zkušeností mohu všem posluchačům říci, že nikdo na mě žádné peníze nechtěl a kromě času, invence a publikace z mě to první místo na kandidáce nic nestálo. Takže to jenom vlastní zkušenost. Já bych to ještě doplnil, děkuji za vlastní zkušenost, vlastní svědectví, já bych tomu ještě doplnil. Ještě se velmi často šíří taková fáma. Jak jistě víte, my máme dvoustupňové členství. Ano. To znamená, jsou členové čekatelé a jsou řádní členové. A ti řádní členové platí členské příspěvky, je to 300 korun za rok pro důchodce, zdravotně postižené, tak dále je to 100 korun. A ti členové čekatelé, protože nemají úplně všechna práva jako řádní členové, mají telefonu čekatelskou útu, tak žádné členské příspěvky neplatí. Nula. Ano, ano. Že se šíří velmi často fáma, že se nabírají čekatelé jenom proto, aby jsme jako hnutí z nižní malý členské příspěvky, takovéhle bludy jsem někde zaznamenal, tak to chci jako vysvětlit na pravou míru, že to prostě není pravda. Je to lež, jako lež. Samozřejmě, oni tyhle ty lži velmi rádi používají odpůrci SPD. No, druhá otázka, a teďka vemu telefon a pak položím druhou otázku od posluchačky Ivy. Tak teď telefon, zdravím Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím pana Hrnčíře. Dobrý večer. Dobrý večer. Já chci jenom dodat k tomu, že my na začátku vzniku hnutí SPD jsme prožívali větší peklo, než co se děje dneska.
A my z SPD už jsme tak oklepaní z toho, co se dneska děje, že vlastně máme tu alternativu. A to jsem chtěl jenom doplnit a držme spolu, jak říká náš předseda Tomio Okamura. A děkuji za krásný pořad a děkuji Svobodnému rádiu. Dobrou noc. Děkujem, Pepo. Díky. Tak to nebyla otázka, tak já teda zdravím Pepu, to je pro vás, pane poslanče, to je jeden z prvních členů SPD. Když tak moc zdravím a děkuji za zajímavý pohled. Je to veliký vlastenec a příznivec Svobodného rádia. Náš kamarád a doufám, že se s Pepou zase uvidíme 13. října a to pro vás, vážení posluchači, kteří jste neslyšeli první pořad dnešní od 17. hodin. 13. října od zhruba 11. hodiny, protože je zajištěn oběd, teda za své, samozřejmě to nemůžeme platit, ale bude tam oběd, je v restauraci na Velké Dobré, další sjezd rodiny Svobodného rádia a všichni, kdo se dostavíte, budete srdečně vítáni a moc se na vás těšíme. To jenom, že jsem si vzpomněl na Pepu. A teď, pane poslanče, dotaz číslo 2. Existuje nějaká vaše politická minulost před vstupem do SPD? Děkuji za odpověď, Iva. Tak o tom, že jste byl v TOP 09, se hovořilo už, takže jestli jste byl předtím ještě někde jinde, asi takhle to myslím. Tak já akorát jsem vlastně, mám zkušenost s panem Okamurou v rámci Úsvitu, a tam jsem členem nebyl. Úsvit nenabíral členy, tam to blokoval, myslím, pan Bárta, nebo kdo to tam bylo. A takže jsem spolupracoval s Tomem Okamurou jako, a byl jsem kandidátem i ve volbách jako nestraníkem za Úsvit. Jo, do eurovoleb jsem kandidoval za Úsvit a dokonce i v komunálních volbách jsem kandidoval za Úsvit u nás v Bansku. Tak teď tady máme jednu kritickou připomínku, ale protože my jsme objektivní rádio, taky přečtu. Dobrý večer, pánové. Jako prostý občan nevím, kde je pravda ohledně posledních zpráv okolo SPD. Co ale vím určitě je to, že postavit na první místo pražské kandidátky Zednáře, i když prý bývalého, ale nejvyššího stupně, je naprostý diletantismus a sebedestrukce. Nebo vy snad nevíte, komu ti to lidé slouží a co je jejich úkolem? A měnit názory ohledně vystoupení z Evropské unie, tak to je taky síla. Kdo z voličů SPD dal o panu Okamurovi mandát k této šílenosti? Zklamaný volič SPD Jaroslav. Tak já to vezmu od konce. My jsme určitě žádný názor kolem Evropské unie nezměnili. To si myslím, že je lež, která se šíří. My usilujeme o referendum, o vystoupení z Evropské unie, neustále prosazujeme. My jsme se o tom tady dneska bavili. Ano. Takže tam skutečně jako žádná změna není. Jenom říkáme, že prostě ty volby, které budou příští rok, mohou změnit ještě mnohem rychleji a mnohem víc to Evropskou unii. Tak to jenom na okraj. A druhá věc, co se týče kandidáta, asi má na mysli pana Hinka Brana, ano. Kandidáta na primátora. Pokud vím, tak je to přední odborník na energetiku, je to skutečně velmi vzdělaný a schopný muž, který má silný životní příběh. Četl jsem, že skutečně byl snad členem nějaké zednářské lože, ale právě pro nesouhlas s nějakými cíly, které tady tyto zednáři prosazovali, tak vystoupil už před několika lety nebo mnoha lety, pokud mám ty informace, ale zase jsem se tím nezabýval. Tak já to doplním, protože pan Hinek Beran u mě byl v rádiu a zase bude, tak on byl skutečně 2 roky velmistrem zednářské lože, jmenuje se to Velká zednářská lože Čech nebo České republiky a byl vyloučen právě pro nesouhlas s postupy a praktikami členů této zednářské lože. To je jeden fakt. Druhý fakt je ten, že tyto národní malé lože
tak ty nespolupracují se žádnými těmi velkými zvířaty zednářskými, protože ti jsou soustředěni v zednářské loži světové, která se nazývá Velký Orient. A tam jsou zednáři typu Macrona, tam jsou Rothschildové a tam jsou tito žraloci, kteří chtějí ovládat svět a tito zednáři z Velkého Orientu slouží. Já jsem nikdy neslyšel o tom, že by tyto zednáři z této, je jich tady pár, jestli asi 150 těch lidí tam v tomu se hlásí, tak jsem neslyšel, že by se nějak cpali do něčeho a že by něco ovlivňovali. To je jedna věc. A druhá věc, opakuju to znova a řeknu to, protože se na to lidi ptají, tak třeba prvním velmistrem této, tenkrát se to jmenovalo Veliká lože československá, tak byl spisovatel a pětinásobný nominant na Nobelovu cenu za literaturu Josef Svatopluk Machar. Byl to ohromný vlastenec, byl jeden z mužů Října, byl jeden ze zakladatelů našeho státu. Dalším velmistrem byl například Alfons Mucha. Také nemůžeme říci, že by se zapojoval do nějakého takového světovládného směru a proudu. A mimo jiné tam byl třeba Jan Masaryk a Edvard Beneš, to jenom pár z těch, kteří tam byli. A nikdo nemůže říct, že by se stavěli za cizí zájmy nebo proti naší republice. To, co je nebezpečné, tak to je Velký Orient, kde opravdu jsou, tam je Rockefeller, nebo rodina Rockefellerů, Rothschildy, jsou tam Dupontové, Morgan, mimo jiné Macron a další tito. A tak, co dělá Macron, jak vystupuje Macron, tak je jasně vidět, že to je v rozporu s tím, jak vystupovali, a oni vlastně nebyli ani slyšet, ti čeští zednáři. Takže já bych se toho až tak nebál. Já to vidím dost podobně, přesně tak. A navíc já jsem o tom už panem Beranem hovořil a budu ho sem zvát znova, protože ty dotazy se na to množí, no tak ono se říká, že opakování je matka moudrosti, tak aby to zopakoval on vlastními ústy. Mám tady další dotaz na vás, pane poslanče. A dobrý večer, pánové. Co říká pan poslanec Hrnčíř na to, že Andrej Babiš vystupuje jako odpůrce migrace, ale jeho někdejší ministr vnitra podepisuje pro migrační dokumenty, například Dublin 4, nevystoupil proti němu, Istanbulská úmluva, nebo Marrakeš, anebo globální kompakt. Jaký je na to váš názor, ptá se posluchač Milan. No, můj názor na to je takový, že pan premiér Babiš velmi podléhá svým marketingovým poradcům a spíše se chová podle jejich doporučení a není úplně jisté, jestli to, co říká tady v Česku do médií, je úplně pravda a jestli to myslí vážně. A všiml jsem si, nedávno měl rozhovor pro francouzský deník Le Figaro a tam naopak velmi, velmi kritizoval naše hnutí, velmi kritizoval to, že Češi jsou proti migraci a dá se říct, že tam jako mluvil v rozporu s tím, jak mluví tady do českých médií, takže si opravdu nejsem jistý, do jaké míry z jeho strany to je myšleno úplně vážně. Přesně tak, a on sám se netají tím, že chce řídit stát jako firmu a jako majitel firmy, tak ten vydává rozkazy a všichni musí poslouchat, takže je pravděpodobné, že pan Metnar, co by tehdejší ministr vnitra, se nepostavil proti Dublinu 4, například jako 7 států, včetně třeba Maďarska, ale proto 7 států Evropské unie a 3 státy se zdrželi o tom a 18 států,
včetně České republiky v osobě pana Metnara, projevili zájem o tomto dokumentu, který legalizuje veškerou migraci do Evropy, dále jednat. Zeptám se vás, pane poslanče, jak si myslíte, podle Angely Merkelové prý je Dublin 4 mrtev, ale ta jednání mají podle některých informací probíhat až do prosince. Myslíte si, že nakonec Dublin 4 nám tady nařídí, tak jako ostatní třeba zákony Evropská komise, protože Dublin 4 by neměl být ratifikován parlamentem, měl by být jenom podepsán prezidentem. Tak jak si myslíte, že to dopadne, pane poslanče? Já mám z toho obavu, protože ty zkušenosti tady jsou. Ve chvíli, kdy se schvalovala nebo se prosazovala v Evropské unii ústava Evropské unie, kdy to bylo v referendech některých států odmítnuto, tak se prohlašovalo, že to je vlastně mrtvé. A vymyslela se takzvaná Lisabonská smlouva, která už v podstatě obsahovala to samé, co tam ústava, jenom se to jinak nazvalo. A vymyslel se jiný schvalovací mechanismus, že se to bude schvalovat jenom národními parlamenty a žádná referenda k tomu nebudou. Takže velmi často jsme svědky toho, že se v evropských orgánech vymýšlí různé skrčky a klíčky, jak prosadit takové věci, které jsou vyloženě škodlivé, nějakým nenápadným způsobem, aby to prošlo. Takže musíme být velmi ostražití. Další dotaz od posluchačky Zuzany. Dobrý večer, pánové. Chtěla bych se zeptat pana poslance Hrnčíře, zdali SPD bude iniciovat zrušení inkluze a jestli to vůbec by bylo možné, protože inkluze zabíjí naše základní školství. Posluchačka Zuzana z Moravy. Já to řeknu zase trošku ze široka. Inkluze ve školství tak, jak je uchopená v západní Evropě, je prosazována spíše z důvodu absence kvalitního školství pro handicapované děti a žáky, studenty, které se naopak už v bývalém Československu velmi dobře po válce rozvíjelo. My máme výborné školství pro tyto handicapované žáčky a je to velmi, velmi úspěšný model, který by naopak Evropa měla převzít a nenamnutit tady tuto inkluzi, která opravdu má velmi negativní dopad. Je to obelhávání těch postižených dětí tím, že vlastně jim říkáme, to nevadí, že něco nezvládnete, svět se vám přizpůsobí, někdo jiný to za vás udělá, ale to prostě není potom realita. Takže už si myslím, tady ta škodlivost i v tomto je poměrně značná. A to se nebavím o tom, jak to působí pak v té třídě na ty ostatní žáčky. Ta výpomoc toho dospělého, který zpravidla toho asistenta, který tam u těch žáčků je přítomen. Navíc je to velmi drahé, protože často pomůcky, které jsou předepisovány pro tyto děti, tak se nakoupí za velké peníze, kvůli různým certifikátům a tak dále. Jsou to prostě velmi drahé věci a použijí se třeba jednou, a pak to jde do skladu a prostě se to využiješ třeba až někdy za mnoho let nebo vůbec, což právě v těch speciálních školách, specializovaných školách se může opakovaně využívat, takže to je ekonomicky efektivnější. Ta inkluze je příliš drahá a neefektivní. A myslíte si, že lze změnit tento nesmyslný zákon a vrátit to zpátky? Tak, problém je v tom, že my jsme hnutí opoziční. Tudíž tohle je otázka zase ministerstva školství a vládní koalice a současná vládní koalice de facto tu inkluzi s malou změnou, tehdy u toho byli ještě lidovci, tak tohle prosadili a v podstatě tyto strany, které teď tvoří vládní koalici, s tím nechtějí dělat a tu inkluzi prostě zrušit nechtějí a to je problém. Nicméně poslanci SPD, byť opoziční, mohou navrhnout změnu tohoto zákona na jednání poslanecké sněmovny. Buď by to bylo schváleno,
a jednalo by se o tom. A teď už je úplně jedno, jestli do prvního čtení by to šlo, jestli by to pokračovalo nebo ne. A nebo by to sněmovna odmítla a pak by to bylo dobré zveřejnit, že SPD navrhovala něco pro naše děti a koalice to odmítla. Ono je to složitější. Samozřejmě můžeme udělat takové laciné gesto, že navrhneme nějakou změnu, která prostě neprojde a můžeme potom říct, oni nám to zamítli. My se samozřejmě snažíme jednat a vyvíjet tlaky na pana ministra i na ministerstvo, aby prostě to ustoupilo, tenhle model prostě byl zrušen. A ještě druhá možnost, teď se bude projednávat státní rozpočet a schůzi sněmovny a samozřejmě na tu inkluzi jdou poměrně značné peníze a já jako člen rozpočtového výboru nejenom já, ale i další poslanci SPD se budeme snažit, aby se tyto peníze na tu inkluzi co nejvíce omezily a bez peněz na tu inkluzi v podstatě ta inkluze nemůže proběhnout, že logicky, protože tam je potřeba i ty finance na tenhle projekt. Takže se budeme snažit samozřejmě ty finance osekat na minimum, abychom tu inkluzi alespoň tímhle způsobem dokázali omezit. Ano, tady zase tento zákon o té inkluzi byl typicky český, protože omezili, zrušili se některé ty speciální školy a některé se nezrušily, takže někde jsou ti handicapovaní děti v normálních školách, ale někde zase ne. Takže je to takový kočkopes jako všechno, co se dělá v České republice a tak si myslím, že by bylo asi na místě, aby se o to SPD pokusilo. Aspoň pokusilo, protože vím od Tomia, že navrhoval zákon o obecném referendu ještě v minulém volebním období asi 12krát. A také věděl, že nebude přijat. My samozřejmě tu snahu nevzdáme. Říkám, že se snažíme aspoň v tuto chvíli prostě jednat představiteli vládní koalice a snažíme se prostě přimět tu vládní koalici nějakým změnám. Snažíme se i tam prosadit v rámci rozpočtu nějaké omezení a pokud prostě úspěšně nebude, budeme se snažit nového školského zákona samozřejmě prosazovat. My to úsilí nevzdáme. Je samozřejmě dobře, že speciální školství u nás nebylo úplně zlikvidováno, akorát samozřejmě jsou tam nějaké problémy s financováním, protože to speciální školství bylo trošičku omezeno i finančně právě kvůli té inkluzi, takže to má samozřejmě tyto negativní dopady, ale my se budeme snažit, aby prostě to speciální školství fungovalo nadále a ta inkluze postupně zmizela. A je docela možné, že pokud se podaří v těch volbách do Evropského parlamentu příští rok změnit trošičku pohled té Evropské unie na tyto věci a vůbec na tu ideologii, na to vzdělávání těch dětí a na ten multikulturalismus a sociální inkluze a další, tak si myslím, že bude možná snadnější ještě docílit změny i právě v té národní legislativě. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, opět Jana z Orlové. Já jenom malou poznámku k té inkluzi, protože můj prasinovec chodí v Ostravě do školy a mají tam 5 takových těch asistentů s těma postiženýma dětma. On je dost živý a tudíž jeho maminka musí každý den, když přijde ze školy, mu věnovat nesmírnou péči k tomu, aby dohnal to, co prostě zameškal díky těmto dětem v té škole. Protože oni prostě, když musí to všem těm dětem vysvětlovat, tak ty děti ostatní ztratí tu koncentraci a prakticky z těch chytrých dětí se stávají hloupé. Abych to řekla takhle zjednodušeně. Takže tohle je jediný užitek té inkluze. Udělat z našich chytrých dětí hloupé. To je můj názor. Tak a další poznámka je ještě k těm červeným trenýrkám v té první třídě. Ty rodiče by zasloužili prostě jako napackovat, aby zkazili svým prvňáčkům první den ve škole a zážitek z toho, že mohou s prezidentem republiky strávit tento den, krásný den, jejich první den školy a oni těma svýma papírovýma červenýma trenýrkama na těch halenkách a na těch svetrech a to je úplně znehodnocení, zneuctění našeho státnictví.
protože tohle, ta naše hrdost a pro ty děti prakticky ta hrdost, jako aby jim zůstala v srdci, tím, že by měli ten zážitek krásný, takhle znehodnocený, tak to je ostuda. To je vidět, jak jsou ti rodiče hloupí. Blbost prostě kvete na každém kroku a tohle je generace, která už vůbec nezná historii, vůbec neumí si vážit toho, co tady máme a neváží si toho, že by ty naše děti mohly žít prakticky v tom krásném státě tím českým jazykem, s tou českou vlajkou. Tak to je ostuda toho ředitele a ten by měl jít od svého válu. No. Prostě ho dát pryč, protože on si nezaslouží, aby tam byl a aby ty děti učil. Když je neumí naučit té hrdosti, tak tam nemá co dělat. To je můj názor. Děkuji za krásný pořad. Děkuji. Ještě jednou to. Děkuji. Naschledanou. Tak pane poslanče, co k tomuto byste řekl? Tak já si myslím, že paní posluchačka to vyjádřila naprosto jasně. A přesně, ano, jak jsme se tady bavili, ta inkluze bohužel negativně působí obousměrně. Protože když se prostě ve třídě, kde je skutečně to už je poměrně hodně, ale třeba pět těch asistentů, takže s těmi pěti handicapovanými dětmi tam sedí pět dospělých, kteří samozřejmě vysvětlují tu látku ještě po tom vyučujícím. To znamená jednoznačně tu výuku v té třídě zbržďují, to znamená ten posun pak v té látce i pro ty ostatní děti, zdravé děti, tak prostě tento zpoždění tam je poměrně značné a je problém udržet potom pozornost těchto dětí. To je prostě jednoznačný fakt. Já bych se k tomu vrátil mojí otázkou. Máme tady zákon o urážce úředníků. Když někdo přijde a nadává na úředníky na jakékoliv úrovni, v jakémkoliv stupni, tak může být trestán. Ale zároveň nemáme zákon, který byl vypuštěn z našeho právního řádu, na hanobení hlavy státu. Pane poslanče, dvě otázky. Za prvé, jestli se vám to nezdá paradoxní, že úředník je chráněn zákonem, prezident ne, a za druhé, jestli by nestálo za to uvažovat o tom, aby se opět do našeho právního řádu vrátil paragraf o urážce hlavy státu. Tak máte pravdu v tom, že tady ta disproporce je naprosto zjevná, to není třeba dlouhosáhle diskutovat. Já jsem právě o tom už mluvil na začátku, že ta úcta prostě tomu úřadu prezidenta republiky by jednoznačně měla být. A asi bych se ani nebránil, kdyby to v právním řádu tento paragraf se objevil, protože mi to přijde naprosto přirozené, že prostě nejvyšší ústavní činitel a jedno, kdo jim je, prostě by měl požívat jakousi úctu. Je to nejvyšší reprezentant našeho státu a je to nevážení si prostě vlastního státu, vlastního národa. Oni totiž některé státy Evropské unie mají tento paragraf ve svém právním řádu zakotven a to tak silný, že ani politici, kteří jinak používají imunitu, tak nejsou před urážkou hlavy státu chránění. Tak já se domnívám, že je to asi chyba, že to u nás není. A znova se zeptám, co by bránilo SPD nechat takový zákon zpracovat svými právníky a navrhnout to na pořad jednání, protože to je, myslím si, že by to přivítalo hodně lidí, kromě těch, kteří na pana prezidenta nadávají samozřejmě. A na druhou stranu je mi naprosto jasné, že jako opoziční strana byste měli velmi těžkou roli, ale myslím si, že za pokus by to stálo. Já s tím souhlasím. Otázkou je, jestli se to podaří prosadit, přece jenom ta naše síla v té sněmovně. A vypadlo na chvíli. A vypadlo nám spojení. Někomu se nelíbíme. Neslyšíme. Tak slyšíte nás, pane poslanče, slyšíte?
tak pan poslanec Hrnčíř nám nějakým způsobem vypadl. Takže uvidíme, jestli se nám to spojení podaří obnovit. Pokud ne, tak to by bylo špatné, protože nám chází 5 minut do konce pořadu. Už se slyšíme asi. Tak, už vás slyšíme. Jo. Takže naposledy jsme slyšeli, že by to stálo za pokus se asi o to pokusit. A už se zase neslyšíme. Takže to je velký, celý pořad to fungovalo a teď nám to jaksi vypadává. To je nějaké podivné. Tady všechny ukazatelé hovoří o tom, že to jde. Všechno v pořádku. A teď už nám pan poslanec totálně vypadl, tak já ho zkusím zavolat znova. Teď totálně vypadlo spojení. Totálně vypadlo spojení. A takže pan poslanec někde to vypadává. Zkusím znova. Ukazuje mi to, že je mimo. Slyšíme se? Už se slyšíme, já nevím, co se přihodilo, prostě se mi to nějak odpojilo. To se občas stává, pane poslanče. Takže, protože máme 5 minut do konce a byl by nám to spojení, tak bych dal ještě jednu otázku z SMSky. A to je otázka od posluchače Petra ze severních Čech, který se ptá, co říkáte, pane poslanče, vy osobně a SPD na vraždu šéfa Doněcké republiky Zacharčenka, který byl podlehl atentátu. Jak se na to díváte vy i SPD? Já se přiznám, já jsem slyšel jenom začátek dotaz pana posluchače Petra a pak nakonec atentátu, ale nevím, čeho se to týkalo, jestli se slyšíme. Slyšíme se? Teď to vás slyším, prostě to pořád vypadává, nevím, co se kde děje. Vypadává. Tak, dotaz jsem neslyšel, slyšel jsem o atentátu. Znova opakuju. Dotaz od posluchače Petra, co říkáte na zabití šéfa Doněcké republiky, které se přihodilo a reakce našich mainstreamových médií, které tvrdí, že tam bylo málo lidí a přitom třeba ruská média tvrdí, že tam bylo přes 200 tisíc lidí. Takže co říkáte na tento atentát? Tak, já si myslím, že nám to totálně vypadlo teď. Teďka se slyšíme? No, je to takové, jak si přerušované. Já jednoznačně tvrdím, že prostě žádný takový konflikt se nedá vyřešit silou. Nedá se to vyřešit válčením, to nebude mít nikdy konec takto. Musí si prostě ti aktéři sednout tomu jednacímu stolu a musí se prostě jednat a jednat. Tam není jiná cesta. A zabíjení nějakých vůdců pomocí atentátu je naprosto nesmyslné. To ničemu nepovede. Je to tak. Takže to byl poslední dotaz. Já se s vámi, pane poslanče, protože nám to začíná strašně blbnout, tak já se s vámi pro dnešek rozloučím. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Děkuji za pozvání. A já zase se za nějaký čas ozvu, až budeme mít nějaké téma, které by se hodilo pro vaše působení ve sněmovně, ano? Tak zase se neslyšíme. Ke konci nám to teda blbne strašně moc. Takže já to panu poslanci napíšu. Tak teď jsem něco zaslechl, takže já se tady loučím, moc děkuji za pozvání ještě jednou, budu se těšit někdy příště zase. Já se taky budu těšit a budu doufat, že nám bude fungovat Skype líp než dneska. Dobrou noc. Takže vážení posluchači, to bylo povídání. Škoda, že nám ke konci to strašně zlobilo. A to bylo povídání s panem poslancem Janem Hrnčířem. A já se s vámi pro dnešek taky loučím. Přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. A potom přeji dobrou noc.
A zítra od 19 hodin tady bude po dovolené a před další dovolenou vojenský analytik Martin Koller, takže tímto vás zvu na zítřejší pořad. Dobrou noc.